Dámy a pánové, dovolte, abych vás přivítal zde v hotelu Grandior na slavnostním oznámení našeho nového produktu. Dovolte mi, abych také přivítal naše internetové fanoušky, kteří mohou sledovat naše ohlášení v přímém přenosu na internetu. A pojďme na to. Já se jmenuji Jindřich Šavel a jsem obchodní ředitel společnosti Novicom a budu vám naším dnešním prezentací provázet, ale budu ji prezentovat. A hned na začátek dovolte, abych poděkoval našemu partneru a distributorovi společnosti Veracomp, která nám pomáhala toto naše setkání a přenos zorganizovat. Co nás dneska čeká? Já jsem si uvědomil, že ne všichni znají Novicom a jeho produkty a jeho příběh. Takže pojďme si to malinko shrnout, jak jsme začínali a kam jsme se dostali. Poté se dostaneme k pokročilé bezpečnosti sítě, což je velký téma, to zná téma aktivních soků. Uvidíme, že jenom technologie nám dneska nepomůžou, že potřebujeme těch věcí mít mnohem víc. Pak už se přiblíží ten slavnostní okamžik odhalení nového produktu a na závěr si uděláme shrnutí plus jenom pár ještě drobných novinek, kterými máme z hlediska našich dalších produktů. Všechno se to týká i DDNetu. Tak pojďme na to. Novicom, to už je hodně dávno, začínal v roce 1994. A začínal tak, že se potkali dva pánové. Já jsem byl neuvěřitelně mladý, 23 let, a kolegovi bylo 29. A udělal jsem takovou mladickou nerozvážnost, že jsem, kolega měl nějakou představu, já jsem říkal, jasný, já to zařídím, zorganizuju, není problém. Tak on říkal, že jo, a narodila se z toho firma. Ta firma na začátek měla zaměření na distribuci hardwareu, tvorbu speciálního softwaru, hardwareu, dodávky v oblasti síťování. To byla naše vize. Bylo to hodně na začátku, to byly 90. léta, o tom, že se vozily věci ze zahraničí a tady se nějak zhodnotily a prodávalo se to dál. Možná bych měl říct, že kolega na rozdíl ode mě je opravdu pravověrný ITík. Rozumí bitům a bajtům, je to jeden z nejchytřejších lidí v IT, který tady jsou. A to bylo ten důvod, proč jsem s ním do toho šel. Tady se pojďme podívat na významné milníky, které tady jsou, nebo kterými jsme prošli. První věc je, že jsme opravdu začínali především s distribucí speciálních hardwareových komponent. Ta doba šla dál a tak jsme zjistili, že jenom s tím nevystačíme, protože kapitál se začal dobývat svět distribuce a to je to, čeho jsme se nám na začátku nedostávalo. To znamená, začali jsme dělat něco jiného než ty broadendoví distributoři, začali jsme dělat naše speciální Linuxové věci, síťování a podobně. No a od toho byl krůček k tomu, že jsme začali vlastně vytvářet speciální aplience, který vlastně vyrostly na Linuxu, dneska jsou Debian-based, a protože oni měli poměrně zajímavé uplatnění, například ve veřejné správě, takže jsme si tam vlastně vyzkoušeli už první věci, jako je Secure Delivery Protocol, což není nic v podstatě, co by teď vznikalo, když vám o tom říkáme, což to je v našich produktech, tak ty naše zkušenosti jsou opravdu dlouholeté. No a pokračovali jsme dál a zjistili jsme, že ty naši zákazníci, který ty appliance využívají, mají prakticky výhradně velké, rozsáhlé distribuované sítě. A to byl jenom kruček k tomu, že jsme si říkali, hele, infrastrukturní monitoring, to je vlastně jakoby velmi zajímavý, protože my to umíme pozbírat ty data a pomocí těch našich věcí dopravit kamkoliv. Takže už byl jenom kruček a udělali jsme Monet, náš první standardní produkt. Samozřejmě Monet, to je takový zvláštní dítě, protože on je úplně úžasný v tom, že tomu odmonitorujete úplně všechno. Na druhou stranu má takové necnosti, jakože ne každý to zvládne ovládat, což se v dnešní době moc nenosí. Takže my s tím něco uděláme, ale tenkrát opravdu to bylo velmi zajímavé a získali jsme pár zajímavých zákazníků, především z řad velké státní správy. Pokračovali jsme dál a teď jsme si řekli, hele, my máme vlastně kompletní gridovou platformu, máme SGP, tak budeme vyvíjet dál. A Petr přišel s tím, že hele, ale musíme zjednodušit síťovou správu. Tenkrát to nikdo nepochopil. Dokonce to nepochopili ani naši programátoři, kteří mu říkají, hele, proč budeme psát nějaký DHCP, proč nějaký DNS, všichni to mají.
No a Petr tu vizi měl, taky protlačil. Samozřejmě někteří naši programátoři, protože u nás jsou všichni závislí na nějakých hospodářských výsledcích a můžou jakoby spolu investovat do těch produktů, tak nechtěli. Takže dneska si rvu vlasy. Někteří z nás už je nemáme, ale tenkrát jsme je měli skoro všichni. Tak opravdu bylo to zajímavé, neměli tu vizi. A ukázalo se, že v dnešní době mít nástroj, pomocí kterého můžete velmi efektivně řídit sítě, je velká výhra. Protože dneska se všechno zrychluje. Však my to tady ještě uvidíme. No a pokračovali jsme dál. Přišel ADD.net, který na začátku měl vlastně L2 monitoring a DDI. A my, když jsme ho dávali vlastně v roce 2012 na trh, tak vlastně jsme ho prodávali úplně normálně, napřímo, pořád dál. Neměli jsme partnery, měli jsme možná jednoho, dva, kterým se to někde hodilo, neměli jsme strategii partnerskou. A tenkrát na Vánoce 2012 já jsem se rozhodl, že skonsoliduju svoje aktivity, prodal jsem nějaký jiný aktivity, myslím, že to není tajemství, společnost Aplis, a domluvili jsme si, že budu se fulltime věnovat Novicomu. A první, co jsem si vymínil, bylo to, že nebudeme napřímo prodávat. Takže my jsme se na Vánoce 2012 domluvili, že končíme s přímým prodejem. No, co samozřejmě odvážné rozhodnutí, ale teď co s tím? Kdo bude prodávat? Partneři. Jak vybudujeme partnerskou síť? Lehce se to řeklo, nicméně trvalo nám to 3 roky, než jsme si mohli říct, že ta partnerská síť nějak funguje. A samozřejmě máme dneska další poznání. Ale to, co je klíčový, pokračovali jsme dál a v ADD.netu vedle té zprávy jsme začali přidávat bezpečnost. Tak se tam narodil NAC. Na začátek, možná někteří z vás pamatujete, byla tam jenom Mac autentizace. Nějak se začalo. Ono se ukazuje, že stejně většina těch zákazníků není nebo nebyla zralá na zavádění Full 821X, takže to bylo docela dobrý. No a pokračujeme dál. A to klíčové, co jsme zase dál udělali v tom roce rozhodnutí, je, že budeme budovat distribuční sítě. To znamená, my jsme si vlastně řekli, že partneři jsou fajn, ale když to chceme naše produkty prodávat do zahraničí, tak jediná šance, jak to udělat, tak musíme zestandardizovat fungování partnerského kanálu. A pak jsme tady řešili, že nebudeme dělat hybridy, jakože si tady budeme těm partnerům prodávat sami a v zahraničí to budeme dělat úplně jinak, ale řekli jsme si ne, my se to tady v Čechách naučíme, aby jsme to mohli úspěšně replikovat v zahraničí. Takže jsme pokračovali dál a za ty vlastně v těch dalších 2-3 letech se nám něco podařilo a dneska jsme v situaci, kdy máme funkční partnerskou síť v Čechách plus některých dalších zemí a zároveň jsme zjistili, že potřebujeme další produkty. A o tom to dneska bude. Takže pojďme dál. Když bych teda shrnul Novicom v letošním roce, tak jsme pořád český výrobce řešení pro správu, monitoring, bezpečnost. Pořád se orientujeme na střední a velký zákazníky. Nebo na ty zákazníky, kteří potřebují nadstandardní míru bezpečnosti a provozní spolehlivosti. A v neposlední řadě opravdu je sice pravda, že máme dlouhou historii, nicméně ten vlastně produktově orientovaný Novicom začal na Vánoce 2012. Takže někdo nás může schápat i jako startup, svým způsobem má pravdu. My říkáme, že jsme startup z historií. Jinak máme ambice. Máme takový cíl, velmi rádi bychom byli v 5 letech zhruba v 50 zemích. Zatím máme nakročeno tak, že se nám to daří z 1/5, protože ono, abyste si mohli říct, že ten trh je opravdu dobrý, že se nám tam daří, tak je to tak 3-4 roky práce. Je to velmi náročný. Ale ty produkty, které máme, jsou dobrý. Takže máme pozitivní feedback a jsme vlastně aktivní v 10 zemích na 4 kontinentech dneska. Samozřejmě komunikujeme i s dalšími zeměmi, nicméně to je takový průzkum bojem. Tady se dá říct, že pro tyto země máme strategii a buď to už tam jsme, nebo k tomu míříme, prostě už tam máme partnery. Tak pojďme dál. Samozřejmě ptáte se, kdo jsou zákazníci Novicomu. Naši zákazníci jsou mírně 50+ organizace veřejné správy. Jsou to ty větší, nejsou to ty menší. A já jsem moc potěšený, že tady mezi vámi jsou i někteří z našich zákazníků, kteří určitě můžou potvrdit to, že ty naše produkty a náš přístup se vyvíjí, rozvíjí. Možná bych jmenoval některé ty velké zákazníky, jako je Ministerstvo vnitra, Ministerstvo obrany, financí, kultury.
Pak jsou to centrální instituce, jako je Český telekomunikační úřad. Jsou to ale i třeba zdravotní pojišťovny, jako je OZP. A na druhou stranu máme i komerční organizace, jako je Office Depot. Velmi si cením Arcelor, Mittal, kde se nám podařilo systém dodat nejenom vlastně v ocelárnách tady v Čechách, ale i do všech továren v Polsku. Máme zkušenosti s místní správou, samosprávou, to znamená, jsou tady zástupci městských částí, tady je jedna, nicméně my máme další tři, máme městskou policii, která je pro nás moc zajímavá. Tak, abyste si udělali představu, jinak, co spojuje tyto zákazníky, jsou to všechno rozsáhlé distribuované sítě. Skutečně naše výhoda je ta, že jsme schopni navrhnout a nabídnout cenově dostupný distribuovaný model. Naše zákazníky neodradí možnost vlastně deployovat naše malé aplikace do všech svých poboček, dosáhnou na to. Když bychom si shrnuli to produktový portfolio, tak de facto ono to vychází z toho našeho sloganu Network Management has never been easier. A o čem to je? Je to o tom, že skutečně se snažíme, aby ta systémová správa byla co nejjednodušší. Ono to velmi úzce souvisí i s bezpečností, protože pokud budete mít jenom bezpečnostní nástroje a pak nebudete schopni ovládat tu síť, tak jste zase v bodě na začátku. Naše produkty, jak jenom velmi výčtem, Monety infrastrukturní monitoring, který vlastně se připravuje na zásadní generační obměnu produktů, která bude releasována v příštím roce. Máme tady ADDNet, což je unikátní integrovaný DDINAC nástroj pro efektivní správu sítě a řízení přístupu do sítě. Máme tady Novicom appliance, což jsou vlastně naše spolehlivé appliance, abychom mohli právě ten distribuovaný model přinést našim zákazníkům. Dneska budu trošičku víc mluvit o ADDNetu, protože ono to souvisí s naší vizí prostě bezpečné sítě. No a máme ještě jeden produkt, ale na ten si musíme chviličku počkat. Kde vidíme budoucnost Novicomu? Ono, my jsme si definovali a vlastně měříme si takový tři základní cesty, jsou to pilíře, o který se opíráme. První z nich jsou unikátní produkty. My nechceme mít jenom tyhle krásné PowerPointy, které se nějak hýbou, my chceme mít skuteční produkty. To znamená, hledáme myšlenky, které přináší jedinečnou funkcionalitu. V tom našem případě to maximálně zvyšuje efektivitu práce a snížení nároků na obsluhu. Samozřejmě je kontinuální vývoj těch produktů. To znamená, máme roadmapy, pokračujeme v tom dál. Ta druhá věc jsou spokojení zákazníci. To znamená, hodně investujeme do implementačních postupů, vytvořili jsme vlastní implementační metodologii, která je postavená na best practices. Na to trénujeme partnery. A samozřejmě kvalitní zákaznická podpora. Zatímco dřív jsme se mnohem víc věnovali těmi implementacím, tak dneska přichází doba, kdy se maximálně zaměřujeme na kvalitní zákaznickou podporu, tak, aby naši zákazníci nebyli spokojení, ale aby byli nadšení. A to je samozřejmě dlouhá každodenní činnost. Takže na tom pracujeme, vylepšujeme to, ať jsou to různý helpdesky, aplikační servis desky, dodateční služby. Ono se totiž ukazuje, že většina zákazníků není schopná vstřebat celou tu míru funkcionality, který ty naše produkty nabízejí hned na začátku. To znamená, je nezbytně nutný, aby právě skrze kvalitní zákaznickou podporu mohli postupně vlastně vylepšovat to využití nebo tu míru využití těch produktů, kterým přináší. No a ten třetí pro nás velmi důležitý pilíř je motivovaná partnerská síť. Je to skutečně o tom, že my neprodáváme napřímo. My podporujeme partnery a všechno, co děláme, míří k tomu, aby naši partneři mohli efektivně a spokojeně prodávat. Je pro ně tedy k dispozici transparentní obchodní podmínky, intenzivní prodejní podpora partnerů, na to budujeme naše týmy. No a pak to B je nejenom umět dobře prodat a vydělat nějakou marži, ale jsou tam i dodatečné peníze pro naše partnery. A to je především díky tomu, že nabízíme velmi efektivně transfer know-how na naše partnery, tak, aby byli skutečně schopní sami implementovat a sami poskytovat dodatečné konzultace. Jinými slovy, není to jenom nástroj, který prodají a realizují marži, ale je to nástroj, díky kterému mohou utilizovat svoje zdroje, které dneska mají. Takže toto je pro naši budoucnost důležitý. Já teď bych asi postoupil dál a to je kybernetická bezpečnost. Pojďme se podívat, jak to dneska vypadá. Ten současný stav je takový, že jsou tady technologie.
Je tady poměrně velká masáž technologických firm, který vám říkají, kupte si next generation firewall, kupte si tohle. A upřímně zákazníci jsou zmateni, protože ty produkty se produktově nebo funkčně překrývají. Navíc nemusí si všechno kupovat, je tady taky zajímavý výběr open source nástrojů. A je to pouze o tom, jestli si chcete rychle koupit know-how, anebo naopak máte dostupný zdroj a chcete si něco pěstit sami. Vyberete si technologii, to určitě zvládnete, problém je úplně jiný. Problém je dneska v lidech, to vidíme jako klíčový problém. Protože lidé nejsou. Víte aktuálně, že Česká republika je premiant v nezaměstnanosti, respektive obráceně, v tom smyslu, že tady ta nezaměstnanost není. No a i když tedy se vám ty lidi podaří najít, je tady úplně jiný problém, a to je sice to, protože bavíme se o bezpečnosti, že organizace nejsou připraveny na to, aby fungovaly 24x7. To znamená, i když vlastně jakoby obsadíte tyto pozice, tak nejsou redundantní. Nejste schopní ty služby bezpečnostní poskytovat. No a pokud i tohle zvládnete, to znamená, šéf vám dá na to, abyste provozovali interně SOC, kde se vám bude točit 5-6 lidí, tak oni stejně nemají znalosti. To znamená, je to o tom, že nemají schopnosti detekční. Neví, jaký je provoz, nejsou trénovaný na to, aby rozeznali provozní a bezpečnostní incident. Nejsou schopní reagovat dohromady na incidenty, nejsou trénovaní jako tým, neví, kdy se má jít zeptat šéf a co může sám odpojit a tak dál. Takže to je velký problém. Samozřejmě my vidíme určitou možnost, co s tím, a je to něco, čemu my říkáme optimální model bezpečnosti nebo pokročilý model bezpečnosti. A je to, vlastně dospěli jsme k tomu na základě vlastně dlouhých a dlouhých hovorů s našimi partnery z oblasti síťování a bezpečnosti. Je to o tom de facto, že zajištění provozních potřeb bezpečnostních a síťových se nechává v těch organizacích. Oni dobře vědí, co potřebují k provozu. To znamená, oni in-house, samozřejmě dá se to alternativně outsourcovat, ale oni in-house jsou schopní zabezpečit typicky ten běžný režim fungování 8 až 17. Ale tu válku s hackery, zabezpečení bezpečnostních potřeb, to 95% organizací nemá šanci zabezpečit sama. To znamená, od toho jsou poskytovatelé služeb, kteří jsou schopní fungovat 24x7. Když se na to podíváme dál, to zajištění provozních potřeb, typicky konvenčně zvládnutý v těch organizacích, je správa sítě a stanic. Ochrana perimetru firewallu. Všichni jsme se to museli naučit, máme to v organizacích, protože bez firewallu to prostě dneska nejde. Na druhou stranu naučili jsme se instalovat aspoň nějakou ochranu klientů. Úplně stejně jsou prvky infrastrukturního monitoringu v organizacích, aby tedy věděli, že něco nefunguje, aspoň trošičku. To, co je ale nezvládnutý nebo podceňovaný, je to, že organizace neví, kde ty zařízení jsou, neví, jestli to jsou jejich zařízení, to znamená správa AC assetů a jejich visibilita. Oni se těžko můžou bránit, když neví prostě, jak vypadá ta jejich infrastruktura, to jejich prostředí. Další problém, který vidíme, je komplexní správa IP prostoru. Možná se to zdá být jako jednoduchý, ale my do dneška vidíme, že většina těch zákazníků má Excelové tabulky. Je to v nepořádku, je to neaktuální, protože ty zařízení už dávno nefungují, jsou odstraněný a tam žijou a tak dál. Ty dílčí řešení prostě jsou open sourceový nástroje, samozřejmě Microsoft něco nabízí. Ovšem Microsoft má svoje limity z hlediska toho, že to není plně heterogenní a není to úplně dobře připravený pro distribuovaný prostředí. Třída nástrojů typu DDI, což je zkrátka DHCP, DNS, IPAM, toto samozřejmě řeší. Nicméně řekněme si, že ti naši globální konkurenti v této oblasti jsou taky velmi drazí. To znamená, že pro ty střední a menší organizace to zpravidla vůbec není. No a pak ještě větší průšvih, který vidíme, je to, že není řízení přístupu do sítě. To je velký problém, protože dneska si sice vyšlechtíme ten perimetr, ty klienty, no ale pak stejně někdo se zevnitř v organizace takhle píchne, dostane DHCP, komunikuje, snifuje, cokoliv. To znamená, pokud se nebudete chránit jakoby ten vnitřní perimetr, tak tu bezpečnost stejně nemáte. To znamená autentizace zařízení, samozřejmě autorizace, segmentace sítí do VLAN, to jsou všechno věci, které nejsou zpravidla úplně zvládnutý. Jen tak mimochodem, průměrná nebo míra implementace, tak jak ji vidíme NAKu po Evropě, je
méně než 15%. To znamená, prakticky to mají zvládnutý velké organizace, banky, ale střední organizace a další prostě toto podceňují. Samozřejmě můžeme diskutovat o těch informačních zdrojích, ale my tady v Čechách to můžeme potvrdit. Co se týká zajištění bezpečnostních potřeb sítě, to je to, co by mělo být potenciálně outsourcováno formou služby, tak je především o tom, že potřebujete něco vidět, potřebujete nějakou detekci, potřebujete vyhodnocovat ten provoz, potřebujete tedy získat data o provozu, ať jsou to nějaký flow data, informace ze syslogů, z klientů. No a pak potřebujete, aby do toho někdo koukal, někdo, kdo tomu rozumí, někdo, kdo na to má čas a někdo, kdo to udělá i o půlnoci. A z tohohle hlediska se potom využívají nástroje typu log management a SIEM. Samozřejmě jsou i další mnohem pokročilejší nástroje, které jsou zase v jiných cenových relacích. Ale podstatný je, že nad tím je možné vybudovat službu, která se jmenuje Security Operation Center. A vlastně takovýto SOC by měl v optimálním případě být připraven vám s ním pomoct. Nicméně ty konvenční SOCy, jak jsou připraveny, mají jednu obrovskou nevýhodu. A ta nevýhoda, ta spočívá v tom, že stejně nejsou připraveni na ten okamžitý incident response. A proč? Protože ti velcí operátoři SOCů dneska povětšinou, samozřejmě jsou tady slušné výjimky, ale nemají integrovaný nástroj řízení sítě. To znamená, oni nedokážou, i když to o půlnoci zjistí, tak nejsou schopní sami vlastně provést tu izolaci toho zařízení. To znamená, jinými slovy, bez integrovaných nástrojů řízení sítě a zákazníka nedokáže SOC aktivně a samostatně řešit incident response. To je poměrně zásadní. Samozřejmě, my tam vidíme ještě další věci, o kterých se budeme bavit, a proto tady máme, proto jsme se tady dneska sešli na ohlášení nového produktu. Co se týká bezpečnosti formou služby, jsou tady naši partneři, kteří dneska vlastně toto nabízí. Ta míra a spektrum těch vlastně produktů je docela široký. Jedna oblast je vlastně ta řízená sekurita, kdy se nabízí nahoře SOC, který k tomu používá celou řadu technologií. A ve finále, když je to dobře nastavený, se dostanou k dalším informacím nebo mohou ovládat nějaké nástroje řízení sítě, jako je DDI NAC. Vedle toho následuje oblast vlastně cloud service security, což je věc, která je zase zajímavá pro jiný typ našich partnerů, který třeba provozují datový centra, investovali do infrastruktury, tak tam je potom celá řada vlastně jakoby dodatečných síťových služeb pro ty data, které jsou v tom cloudu. A ve finále jsou to nějaké expertní služby, které se zaměřují na to, aby, tak jsem byl moc rychlý, který se zaměřují na to, aby zákazníci tedy věděli, jestli to v pořádku, jestli jejich procesy jsou dobře nastaveny a tak dál. Tady jsou to různé assessmenty, skenování a podobně. Samozřejmě, když se pak podíváme na ty zákazníky, ta situace je jiná. Zákazníci mají dneska sítě, které zprostředkovají služby infrastruktury klientům. Může to být i jinak v tom smyslu, že tam může být nějaký machine-to-machine věci. Dneska si technologie vyměňují informace mezi sebou. Ale to, co je podstatné, zákazníci si udělali ochranu perimetru, ochranu klientů, jak jsme se o tom bavili. Je třeba počítat s tím, že toto bude překonáno. Takže opět musíte to vědět a potřebujete tedy další věci, jako infrastrukturní monitoring, L2 monitoring, to znamená vědět, kde ty zařízení jsou v síti. Je to flow monitoring, abyste věděli, jak to komunikuje, případně aplikační monitoring, abyste věděli o dostupnosti těch aplikací. No a nad tím vším potom můžete realizovat nějaké další věci, jako je behaviorální analýza, můžete samozřejmě se věnovat network visibility a správě asetů, ale to, co je podstatné, potřebujete taky řídit tu síť. A to je věc, která je zajímavá, protože vám je k ničemu, pokud systém vám řekne, máme tady loupežníka, tady ta IPina je kompromitovaná, udělej s tím něco, a vy pokud nemáte nástroj, abyste to okamžitě udělali, tak stejně bude velký chaos a ten útočník si tam bude dál dělat, co chce. To znamená, nástroje retence jsou klíčové. No a pokud tohle všechno máte, tak může být pro vás zajímavý v distribuovaném modelu pozbírat ještě všechny relevantní informace, které se dají následně velmi pohodlně odeslat do toho Managed Security Service centra, kde dojde k tomu vyhodnocení těchto věcí. A tady pomáhá první náš produkt, to je ADD.net.
Samozřejmě ten pokročilý model bezpečnosti, jak mu říkáme, on je tedy, zjednodušeně tady vidíte, 100 000 zákazníků, kdy ADNet dokáže pozbírat všechny tyto věci, odeslat do vlastně SOCu a tam, pokud se provede nějaký incident response, tak zase skrze ADNet může dojít k izolaci, odstranění toho nežádoucího chování v síti. Ty přínosy modelu jsou obrovský. Za prvý, zákazníci můžou okamžitě začít využívat špičkový znalosti cyber defense, který typicky velmi těžko a nákladně budou budovat ve své organizaci. Mají k dispozici provoz 24x7. Mají možnost okamžitý reakce na bezpečnostní incidenty, což je taky klíčový. No a samozřejmě jsou tam obrovské úspory, ať jsou to v oblasti investic, kdy nemusí investovat veškeré ty produkty, které jsou nezbytné k tomu, abyste provozovali SOC. A úplně stejně je tam významná optimalizace, protože jenom hodnota těch lidí, který byste potřebovali na to, abyste fungovali 24x7, bude významně větší než hodnota té služby SOCu, který se nakoupíte. Takže tenhle business case jednoznačně vychází. Já bych do tohohle, jak zapadá právě ADNet, náš první nástroj, on už je na to dneska připravený. Zjednodušeně řečeno, kompletně a zjednodušuje vlastně potřeby síťové správy, zavádí pořádek v síti, dokáže díky distribuovanému modelu pozbírat všechno, co v té síti je, jako je informace z provozu DDINAC, L2 monitoring, datové toky dokážeme dneska pozbírat a úplně stejně syslogy. Tohle všechno jsme schopni odeslat do SOCu, kde dojde k vyhodnocení incidentu, pokud tam je, a operátor může okamžitě vlastně udělat incident response. Takže jinými slovy, tenhle princip aktivního SOCu už dneska nabízíme a všichni naši zákazníci jsou na to připravení a s tímto modelem kompatibilní. Když se na to podíváme dál, ADNet je tedy nástroj pro síťovou visibilitu, správu adresního prostoru a řízení bezpečnosti přístupu a dosáhli jsme tomu díky integrací vlastně jakoby nástrojů, který tam jsou, dílčí, o kterých se budeme bavit. To, co je klíčové a co se odlišujeme od konkurence, je to, že máme vlastní a původní technologie. Ať je to gridová platforma, ať je to komunikační protokol, ať je to vlastní řada appliancí. To jsou věci, kterými jsme začínali ještě de facto, jak jsem tady zmiňoval, před návrhem těch našich prvních produktů, to znamená před startem Onetu, před startem ADDNetu. A dodneška z toho velmi, velmi těžíme, pomáhá nám to. Jenom velmi stručně, protože ne všichni znají ADNet, co to je. Je to nástroj, který se zaměřuje na především na oblast DDI a NACu. S tím musím říct, že naši konkurenti na trhu zpravidla řeší pouze ty dílčí oblasti, jako je DDI, anebo jiní, jako je Network Access Control. Pokud bych je jmenoval, tak v oblasti DDI asi nejznámější je Infoblox, což ostatně asi kolegové z Veracompu můžou potvrdit. Pak jsou tam takové věci, jako je BT Diamond, Efficient IP a další. V oblasti NACu potom se potkáváme s takovými produkty, jako je Cisco ISE, Extreme Networks, Aruba ClearPass a podobně. Podstatný ovšem je, že pokud byste chtěli dosáhnout stejného rozsahu funkcionality, tak bez integrace budete potřebovat minimálně kombinaci dvou těchto produktů. Takže z tohohle hlediska ADNet je v podstatě unikátní. Kdybychom se jenom lehce podívali na tu funkcionalitu, tak já bych zmínil bleskem L2 monitoring, což je pro nás velmi zajímavá věc, protože my jsme vlastně v reálném čase schopni detekovat a zjistit zařízení, které jsou kdekoliv v síti. Máme tam zároveň úplnou historii, to znamená, že jsme schopni říct, kde to zařízení, ze kterého třeba někdo provedl něco, nějaký neautorizovaný zásah, tak kde bylo. Co se týká DDI, tady ta naše trošku invence je v tom, že my IPAM chápeme nejenom jako IPAM, ale chápeme to jako repozitory síťových zařízení. To znamená, že skrze to řídíme nejenom adresní politiku kompletní, to znamená DHCP a DNS, ale my skrze to řídíme i Network Access Control. A to je poměrně zásadní inovace. U toho Network Access Controlu potom my podporujeme všechny běžné věci, jako je Full 802.1x, MAC autentizace, všechny možné módy autorizace, dokonce máme pokročilé síťové politiky, o kterých se ještě v závěru zmíním.
Tohle všechno jsme se naučili ve Wi-Finách, to znamená, že DDI jinak ve Wi-Finách samozřejmě funguje, umíme i biodové sítě, máme automatizovanou samoobslužnou správu, gadzony a tak dále. A naučili jsme se komunikovat i se switchi, to znamená, jsme totálně nezávislí na síťových vendorech a je nám v podstatě jedno, jestli tam máte Cisco, máte tam Dell, máte tam HP, Aruba a tak dále. V neposlední řadě bych ještě rád tady zmínil, jak to vlastně nasazujeme. My k tomu potřebujeme nějaký řídící servery, který potom komunikují s takzvanými work servery, což jsou ty technologické appliance, které jste tam viděli. A na těch work serverech běží ty klíčové komponenty, jako je L2 monitoringa skrze IPAM, jsou řízený DHCP, DNS nebo Radius. My, protože ta platforma, máme ji pod kontrolou work serverů, je otevřená, tak spolupracujeme s několika dalšími výrobci, kteří jsou schopni deployovat do vlastně work serverů další věci. Asi nejpokročilejší integrace je s Flowmonem, kde teda skutečně mezi těmi produkty můžete procházet, ale zároveň jsme schopni vlastně deployovat i Flowmoní sondu, která potom běží v našem work serveru a dokáže posbírat všechny ty potřební data. V neposlední řadě, protože je tady právě zájem, když už tam je ta jedna appliance v těch pobočkách, tak aby sbírala všechno, co potřebuje pro tu security, tak máme k dispozici syslog kolektor, kterým můžeme velmi efektivně posílat ty data někde nahoru skrze náš syslog koncentrátor do sys, v podstatě do nějakého log managementu, případně CMu. Takže to je ta naše vize. Rád bych jenom zmínil snadné nasazení, který vychází z té naší původní implementační metodiky a ty postupy, na které jsou trénovaní naši partneři, vlastně vědou poměrně úspěšně k cíli. Když bych shrnul jenom KDNetu, proč si to zákazníci kupují, těch přínosů je celá řada. Ale já si myslím, že nejdůležitější je řádový snížení pracnosti síťové správy, kdy skutečně v jednom integrovaném prostředí ten operátor dokáže všechno, co by jinak dělali 2-3 vyškolení administrátoři. Mnohem větší drive je standardizace činností, protože to je obrovský průšvih, že každá organizace má 2-3, někdy jenom jednoho, chytré, mega chytré lidi, kteří mají svoje cestičky, mají svoje skripty a v podstatě jejich pracovní postupy dost často nejsou zdokumentovány. A to vše jejich šéfům se pak občas docela špatně spí, protože domýšlejí na rozdíl od těch lidí, co se může stát, když nebudou. Rád bych zmínil NAC, rád bych zmínil vlastně zavádění pokročilých síťových politik, například jako prevence nákaz typu ransomware. O tom se ještě taky zmíním. Takže těch věcí, vy jste si to přečetli, je jich tam celá řada. Ještě bych zmínil dvě. Schopnost okamžitý reakce a podpora konceptu aktivního SOCu. Z tohohle hlediska bych ještě poslední věc, kterou tady mám, je vlastně v čem je ADNet jiný. My máme vlastní technologie. Ty technologie jsou díky tomu možný použít naprosto flexibilně k nasazení. A je to buď to centralizované nebo distribuované. Snadná realizace změn. Samozřejmě máme na standardní provozní spolehlivost, bezpečnost a v neposlední řadě je to opravdu unikátní spojení DDI NAC. Takže dneska už to není jenom DDI NAC, dneska už je to skutečně spojení s aktivním SOCem. Když se tedy shrneme, bavili jsme se o tom, že máme appliance, že máme Monet, že máme ADNet, který je náš vlastně klíčový produkt, tak se možná budeme ptát, pozvali jsme nás na ohlášení, tak ano, máme skutečně další produkt, který na toto velmi zajímavě navazuje a já bych teď poprosil kolegyně, jestli by mohli nám přinést číši, aby jsme mohli slavnostně tento produkt nový vám představit. Zatímco budete dostávat číše, tak já bych ještě poprosil, jestli by mohl ke mně dorazit Lukáš Mirovský, obchodní ředitel Veracompu. Dobré dopoledne. Děkuji, Lukáši. Já jsem moc rád, že jste dorazili, že jste nás podpořili při této akci. A zeptal bych se, vím, že nejste jediný český, nebo v podstatě, že nejsme my jediný český výrobce ve vašem portfoliu.
Prosím tebe, co vás vede k zařazování vlastně globálně neznámých českých značek do vašeho portfolia? Nebo zatím globálně neznámých? Tak. Ano, děkuji za otázku. Toto zatím bylo určitě na místě, doufejme. No ve zkratce, české výrobce máme rádi, protože se nám s nima dělá opravdu dobře, vidíme v nich obrovský potenciál. Ostatně, která jiná firma než česká by měla lépe rozumět českému trhu a jejich potřebám. Nejsme s Novicomem jediní, v portfoliu máme další dva výrobce a upřímně každý z těch výrobců bez výjimky, všichni tři to myslíte vážně, je to cítit z každého z vás. Jste se z té české skořápky krásně přehoupli do toho regionu, do toho světa a upřímně všichni se vlastně tak nějak postupně stáváte těmi globálními hráči, dokonce jeden z těch výrobců už se v loňském roce prokousal do Gartnerovského Magic Quadrantu a je to už zmiňovaný Flowmon. Já k tomu mám jenom, ten Gartner nás samozřejmě taky jako dráždí, nicméně my jsme zjistili, že Gartner pro kombinovaný DDI NAC neexistuje. Takže začali jsme komunikovat, ale nevím, jestli ho udělají. Na druhou stranu si říkám, že ti, co jdou svojí cestou, tak protože jsou jediný, tak toho Gartnera prostě nemají. Tak asi si udělám nějakého vlastního. Děkuju. Já bych se ještě zeptal, vlastně proč jste se rozhodli podpořit to naše dnešní oznámení? Co si od toho slibujete? Krom přípitku. Tak asi obecně my jako distributor IT technologií vnímáme vždycky výrobce, které zastupujeme jako součást vlastního týmu, prostě pobíráme jako za své ty výrobce a tudíž je nám ctí a potěšení, že v tom jedeme spolu. A ostatně tohleto dnešní setkání a slavnostní ohlášení nového produktu je vlastně důkazem toho, co jsem již říkal. To znamená, že Novicom jako česká společnost, český výrobce reaguje na potřeby českého trhu a já jsem přesvědčený o tom, že je potřeba se s tím patřičně pochlubit a oslavit to. Děkuji a možná úplně na závěr. Vlastně, jak vidíte budoucnost security ve Veracompu a jak my do toho zapadáme? Tak budoucnost security asi obecně, nejenom ve Veracompu. Veracomp, kdo neznáte Veracomp, tak Veracomp založený v roce 2009 vlastně od začátku vyrostl na bezpečnostních řešeních a bezpečnostní řešení dosud tvoří majoritní podíl toho portfolia. A upřímně vlastně i tradiční infrastrukturní a jiní výrobci se bezpečností chce nechce musí zabývat a zabývají. Takže z tohle hlediska budoucnost vidím určitě zajištěnou. Co se týká našeho portfolia, tak naše portfolio my stavíme tak, abychom dokázali efektivně skládat, navrhovat a poskytovat řešení, které budou adresovat ty neustále vyvíjející se potřeby a hrozby na tom trhu. A Novicomí řešení samozřejmě, ať už z pohledu těch stávajících produktů, tak i s ohledem na ten produkt nový, je jedním z těch, řekněme, střípků nebo dílků do této skládačky. Takže o toto to určitě nebojím a je to perfektní, řekněme, komplement do našeho portfolia. Děkuji moc. Já věřím, že až si o tom produktu za chviličku začneme povídat, tak to potvrdíte i vy. Já bych teď poprosil moje kolegyně, jestli by sem přišli a připravili vlastně to slavnostní odhalení toho produktu. A až budou připraveni, tak já si myslím, že je ta správný okamžik, aby jsme pozvedli Číši na zdar nového produktu. Bude vyrobl? Tak já bych poprosil. Prosím, kdo si s náma můžete pozvednout Číši, udělejte to, stačí, když si čuchnete, to mě dělá radost. Takže na zdraví, ať je náš nový produkt. Jak se jmenuje, dámy? Ano, máme, a BVS je mezi námi, tak vítejte. Takže na zdraví. Nedostává se mi končetin, nicméně nevadí.
Takže já moc děkuji Lukášovi Mirovskýmu, který je tak vlastně teď takový patron toho produktu, nebo kmotříček, jestli to tak můžu nazvat. A pojďme se na tento produkt podívat. Děkuji moc, Lukáši. Co je tedy BVS? Je to produkt, který se zaměřuje na přehledovou vizualizaci síťových komunikací a modelování souvislostí business služeb s IT infrastrukturou. Je to produkt, který vám bude vizualizovat data, které jsou u vás v síti, o kterých možná nevíte. A umožní vám vyřešit některé problémy, jako je především chybějící přehled o stavu aktuálním stavu, rizicích a zdraví infrastruktury, případně jejím dopadu na provoz klíčových služeb. Samozřejmě dá se to vymezit i obráceně, co skutečně BVS není. My nejsme analyzátor datových toků, nejsme SIEM, nejsme v podstatě další věci, které tam vidíte, včetně performance application monitoringu, nejsme velké konfigurační databáze. Když se na to podíváme dál, de facto máme Business Visibility Suite, má dvě edice. První z nich je Network edice a ta druhá je Business edice, která v sobě již Network vlastně edici obsahuje. Pokud se na to podíváme dál, tak je pravda, že máme na roadmapě i třetí edici, která by měla být později k dispozici, která se zaměří na trošku víc na bezpečnost. Nicméně to je jenom tak budoucnost, abyste čekali, že ten produkt samozřejmě dál pokračuje ve vývoji, co to je dá na trh. Ta hodnota toho produktu, kde ji vidíme, je především to, že vám umožní zorientovat se ve vaší infrastruktuře. Skutečně vy potřebujete, máte jednu obrovskou výhodu, že pokud si uděláte pořádek v aktivech, tak jste vždycky o krok napřed před těmi útočníky. To je velmi důležitý. A tady vám vlastně Network Edition velmi pomůže, protože vám pomůže s detekcí reálného stavu komunikace. Pomůže vám s přehledovnou vizualizací, s rychlou orientací vlastně v tom vlastním IT prostředí, ale hlavně získání kontextu bezpečnosti nad IT aktivy. V neposlední řadě, což může být velmi prospěšný při dohledávání bezpečnostních incidentů, i možnost pohled podívat se v čase, jak se to vyvíjelo, co se stalo. Pokud pomůže vám teda potom v takových těch běžných problémech, jako je například, když vám chybí nástroj pro správu aktiv, nebo není funkční a aktuální. Pomůže vám tehdy, když nemáte nedostatečný přehled nad provozovanou IT infrastrukturou, když vám chybí informace pro podporu integrací a migraci IT systému, to znamená, jste třeba chcete migrovat svoje data do cloudu, svoje aplikace, identifikace plánovaných nebo dopadů plánovaných zásahů provozních, rychlý přehled nad chráněnou infrastrukturou, rychlé převzetí orientace. To je velmi zajímavý prosok operátory, který by chtěli připojit třeba svoje zákazníky, ale oni vlastně neví, oni tam nevidí, co tam je. A v neposlední řadě je problém s identifikací rozsahu kybernetického incidentu. Potřebujete vědět, když chcete něco odpojit, jestli náhodou s tím neodpojíte i kritickou službu vaší organizace. Pojďme dál. Business Edition poté právě pomáhá dál, protože zákazník získá okamžitý přehled o zdraví a reálném stavu poskytovaných business služeb. To je zásadní. To znamená, zatím jsme se pořád bavili pouze o infrastruktuře, někde o tom hardwareu dole, který nějak komunikuje. Samozřejmě vytváří evidenci klíčových procesů, mapuje vazby procesů a služeb na technická aktiva, což je taky klíčový. A v neposlední řadě řídí efektivně vlastní IT a business architekturu s ohledem na IT rizika. Když se na to samozřejmě spoléhá se vždy na aktuální data o aktivách a souvislostech. Já možná malinkou odbočku. Vlastně my jsme měli dva klíčové podněty pro vznik tohohle produktu. První z nich byl, že zákazníci říkali, AD.NET je skvělý, my v reálném stavu vidíme, že ty věci tam jsou, ale my bychom z toho vašeho AD.NETu chtěli udělat konfigurační databázi. A tak jo, je to jednoduchý, že jo, tak začneme tam přidávat nějaký metadata a podobně, už jsme dokonce málem začali. Nicméně pak se ukázalo,
že ADDNet musí být nadále ten nástroj, který je relativně velmi efektivně bude vám řídit veškerou vaši vnitřní infrastrukturu. On nemůže bobtnat datově, on musí být rychlý. Je to nástroj, pomocí kterého teda velmi efektivně komunikuje. A tady, pokud si začnete vytvářet struktury metadat, tak to běží k tomu, že se vám někde vytvoří nějaký obrovský balík dat, který potom vy byste potřebovali různě distribuovat na work servery a podobně. Takže jsme to zavrhli. No a ten další věc byla, že nám zákazníci říkali, no ten váš koncept aktivního soku je super, ale my to stejně neodpojíme, protože nevíme, co s tím, co se stane, až to odpojíme. Takže to byl ten druhý důvod. A tady je to naznačený. Je to naznačený o tom, že de facto infrastruktura nejede, má to vazbu na nějaké služby a ty mají zase vazbu na nějaký business procesy. A tohle jsou všechno věci, které si tam můžete namodelovat. Takže opět, když se podíváme, chybí nástroj pro správu business aktiv nebo není funkční. Organizace třeba nemají schopnost modelovat dopady technických bezpečnostních událostí a jejich dopady na business služby organizace. Jsou tam další věci, jako je neschopnost integrovat technické a bezpečnostní incidenty do jazyka biznisu. Chybí rychlá identifikace reálného stavu IT prostředí zákazníka, rychlá orientace se v něm. Nedostatečná nastavení priorit řešení provozních událostí ve vztahu na dopad nebo k dopadu na klíčové business služby organizace. To je to, o čem jsem již hovořil. A samozřejmě nedostatečné nastavení vlastně ne na ty provozní, ale pro změnu na ty bezpečnostní události ve vztahu dopadu organizaci. A rovněž to může být i zajímavý nástroj pro architekty, kdy někdy chybí aktuálně a kontextují přehled o těch souvislostech mezi aplikacemi a IT aktivy. Možná jsem si dal trošku víc toho. Typický zákazník, co používá? Heterogenní IT, desítky, stovky VLAN, stovky, tisícovky IT zařízení. To znamená, je to velmi pestrý, když se na to podíváme, je to docela pěkný bludiště. Samozřejmě, tam je identifikace potřeby, jak přehled nad aktuálními komunikacemi, eliminace šedých zón, orientace ve složitém síťovém prostředí, zmapování problematiky a získání požadavků biznesu na dostupnost. A tohle všechno vede k nějakým typickým scénářům. My jsme nějaký scénáře připravili a projdeme si je s vámi. Ještě předtím bych možná zmínil, že ta business edice, to má skutečně tu nejvyšší hodnotu, která vlastně dokáže uchopit IT a security priority vůči potřebám business aktivit. Ono to je docela zásadní problém, protože samozřejmě ten manažer v té organizaci, který je zodpovědný za to, že organizace funguje, že něco vykonává, zpravidla vůbec těm IT-kům nerozumí a oni se potřebují někde potkat mezi v těch potřebách toho biznesu, že já chci něco vyskladnit, chci něco někam poslat, oproti tomu, že někde nejede nějaký server, nebo bychom ho měli vypojit, nebo něco podobného. Takže i v tomto může velmi zajímavě BVSko pomoct. Ty hlavní případy užití, tomu říkáme obchodní scénáře, potom můžete najít dále. Takže když je vezmeme první, migrace z datového centra do prostředí cloudu. To je poměrně zajímavá věc, kdy ten zákazník potřebuje teda zjistit dostupnost toho systému po migraci, nebo zajistit. Potřebuje zajistit bezproblémní spuštění té nové služby a minimalizovat narušení vlastně jakoby uživatelských vlastně služeb. Potřebuje získat vlastně nějakou představu o těch závislostech toho migrovaného systému na další systémy. Ono to je docela klíčový, protože všichni chceme migrovat do cloudu, ale pak se to dost často děje tak, že se to tam odstěhuje a teď se zjistí, co všechno nejede, protože někde nejsou nějaký prostupy. Tady BVSko pomůže jednoznačně. Pomůže v tom, že vám dá přehled nad vlastně komunikačními vazbami. Jinými slovy, vy budete chvilku poslouchat, jak ta vaše stávající infrastruktura komunikuje a BVSko vám de facto ukáže všechny potřebné prostupy, které ti správci admini musí nastavit k tomu, aby po migraci toto všechno fungovalo. Můžete se tam podívat samozřejmě i v časově, jak to vypadá, jak to vypadalo před měsícem, jak to vypadá teďko. Další věc je podpora Security Operation Center. Zákazník potřebuje typicky šetřit bezpečnostní incidenty, rychle se zorientovat, potřebuje identifikovat profil chování nějakého konkrétního zařízení a tady BVSko zase zajímavě pomáhá, protože je schopný zobrazit IT zařízení a jeho komunikaci ve vybraném časovém rozmezí. Ten drilldown je tam pěkný. Takže můžete se podívat,
jak toto zařízení komunikovalo, přes jaký porty a kam to šlo. Pak je tam další věc zobrazení aktuálního historického stavu a vizualizace dopadu šíření incidentu. Můžete si to dát všemi možnými směry, to znamená příchozí, odchozí komunikace a podobně. Další typický scénář jsou v podstatě takový ty běžný denní operace. To znamená, že zákazník potřebuje identifikovat shadow IT, to znamená komunikace mimo prostě definované segmenty. My to bereme tak, že co není vlastně nějakým způsobem řádně popsáno, komunikuje to nějak mimo ty běžné vzorce chování, tak je to nějaký shadow IT komunikace mimo. To velmi zajímavý bývá třeba pro ně odůvodnění výdajů na IT, pomoc při šetření provozních a bezpečnostních událostí. Opět máme tady celou řadu možností, jak pomoct. To znamená třeba zobrazíme IT zařízení dle účelu, využití služeb a portů, případně identifikace aktiv. Máme tady vlastně unassigned zóna, to znamená, to je to, co nevíme, kam komunikuje. A v neposlední řadě je tady možnost vlastně získávat funkčnost systému, poslední komunikaci a podobně. Další typický scénáře je visibility business procesů a služeb a vizualizace závislosti na podpůrných technologiích. To je velmi zajímavá věc, která, jak už jsem ji tady zmiňoval, to je to, co chtějí ty operátoři SOKu. Protože oni potřebují identifikovat závislosti těch business služeb na IT zařízení v nějaký velmi jednoduchý intuitivní podobě. To znamená, je možné vytvořit business impact analýzu a vlastně s pomocí tohohle nástroje to tam promítnout. Následně je možný zajistit plynulý běh IT zařízení u kritických služeb, protože vy vždycky budete vidět ty dopady, které jsou na tu vaši business nebo kritickou službu. V rámci SOC týmu potom můžete mít aktuální přehled nad aktivitou komunikační infrastruktury zákazníka s dopadem na business služby. Takže BVS pomáhá právě budovat ty závislosti, kdy skutečně od nejnižších infrastruktury přes technické služby, přes aplikace až na business unity, toto všechno můžete naklíčovat. Tamhle se někdo hlásí, to je dobře, já se napiju. Děkuju. Představte si to tak, že business služba, ty výklady jsou v podstatě jakoby různý. My to chápeme tak, že to je vlastně promítnutí nějaký hierarchie, která je v organizaci. To znamená, můžete si to rozdělit na business unity, který mají potom zabezpečit nějaké klíčové business služby v té organizaci. Takže máme třeba například support, máme výrobu, máme marketing a podobně. A ty, tyto klíčové business služby potřebují nějakou sadu. Potřebují sadu typicky nějakých aplikací a tyto aplikace jsou navázané na nějakou infrastrukturu, která je pod tím. A tento nástroj vlastně pomáhá vytvářet ty relace mezi tím nejspodnějším aktivem, mezi tím v uvozovkách serverem, PCčkem, síťovou infrastrukturou, přes tu vlastně organizační jednotku až úplně nahoru. To znamená, business služba může být činnost zrovna ty logistiky, která k tomu používá určitý aplikace, který k tomu používají určitý, řekněme, servery. A tyto servery zase ještě můžou používat nějaké další technické prostředky. A pro vás je pak velmi zajímavý vědět, pokud například jeden konkrétní IPina, což může být jeden třeba aplikační server, když tak to řeknu, je kompromitována, vy ho chcete odpojit, tak aby v ten okamžik jste věděl, že tím bude dotčeno tyto aplikace, a tyto aplikace potřebují tyto, řekněme, business unity ke své činnosti. Takže víte vlastně okamžitě dopad do celé organizace. Zjednodušeně řečeno. Děkuju. Pro nás, my jsme výrobce NAKu. Máme DDI NAK, ADDI, to dobře víte. A my tady zjišťujeme, že jsme zákazníky tlačili vždycky do toho, ať si to udělají perfektně, ať si udělají nějaké pokročilé síťové politiky a tak dále. My jsme zjistili, že nemůžeme, protože oni mají problémy v tom, jak vlastně identifikovat ty jejich potřeby, vlastně jak zajistit klíčové komunikační vztahy, jak definovat optimální strategii segmentace sítí. Takže tady BVS skutečně pomáhá, protože pomůže nám orientovat se trošku jinak na tu reálnou síťovou komunikaci před nasazením NAKu.
vizualizace komunikačních prvků v rámci VLAN a vytváří skutečně podklady pro nasazení pokročilých síťových politik. Takže my pak velmi efektivně můžeme nasazovat trusted VLANy, můžeme nasazovat izolace zařízení ve VLANách jako prevenci ransomware a některé další věci. Je důležité vědět, že BVSko vlastně vychází z nějakých, nebo že zohledňuje nějaké metodické standardy, protože oblast řízení aktivem je de facto základním předpokladem pro to, abyste úspěšně zvládli řešení incidentů. A v tomhle duchu je to popsáno celou řadou norem, ať je to SANS, ať je to NIST, ať je to ISO 27002 nebo kybernetický zákon. Ten SANS potom docela dobře vlastně toto popisuje, co všechno se má dělat od bodu 1 až do bodu 20. Tak pokud to někoho z vás bude zajímat, tak velmi rádi si na tohle téma popovídáme. Já bych ještě zmínil zákon o kybernetické bezpečnosti, který taky hovoří o řízení aktiv. A ty cílové segmenty, typicky, kdo toto potřebuje, protože dneska to je vlastně skutečně komplexní a dynamicky měnící se IT prostředí a tam my míříme. To znamená, jsou to poskytovatelé služeb Security Operation Center. Jsou to finanční instituce a pojišťovny, které dneska ty potřeby mají mnohem více definovány než ty ostatní. Systémoví integrátoři, konzultační a auditní společnosti. Jsou to samozřejmě provozovatelé kritické infrastruktury. Pro ně je to velmi zajímavé. A pokud bychom se podívali trošičku jinak, samozřejmě mi dá se říct, že skoro všechno už bylo objeveno, tak u toho BVSka je to trošičku posunutý, jak uvidíte, protože opět, jak stejně jako říkáme, že ADDNet je jediný kombinovaný DDI jinak nástroj na trhu, tak stejně říkáme, že BVSko je vlastně jakoby unikátní nástroj, protože de facto ty ostatní nástroje řeší vždycky jenom část. Buď to na to koukají pohledem rizik, nebo asset discovery, mapování služeb, ale ne takto komplexně. A skutečně BVSko přináší kombinovaný a integrovaný pohled na IT asety a na business procesy v organizaci. To je jiný. A je to tedy ten centrální prvek, který zohledňuje rizika v té IT infrastruktuře a promítá jejich dopad na business služby v reálném čase, což je taky velmi důležitý. Takže když se na to podíváme, tak dá se říct, jako jsem tady jmenoval některé ty konkurenty ADDNetu, tak tady jenom velmi stručně některé vyjmenuju, ať je to Kena Security, Dragos, Cisco má taky něco, ale jak říkáme, podívejte se na to, pokud to někoho z vás zajímá. Všechny ty produkty jsou postaveny jinak a řeší to jenom částečně. Co je důležité si uvědomit, že my už dneska máme celou řadu integrací, ale budeme je dále rozvíjet a jdeme směrem v podstatě dalšího užšího provázání znaku a DDI, co je možná klíčový. BVSko není závislý na Novicomu a ADDNetu, když to takto řeknu. BVSko můžete použít i k dalším NAC a DDI nástrojem. To je klíčový. Takže z tohohle hlediska počítáme se spoluprácí s některými vendory, se kterými bychom si třeba jinde konkurovali. Co se týká vlastně skenování, vulnerability scanning, to je věc, která nás zajímá, po který v podstatě jdeme, protože si myslíme, že to bude mít poměrně velký dopad, pozitivní. CM, to zná doplnění, aktualizace asset databáze, obohacení offsense a tak dále. Určitě pracujeme na Endpoint Detection Tools integraci, která je taky velmi zajímavá. A v neposlední řadě uvažujeme a máme nějaké myšlenky a rozpracováváme je v oblasti integrace s content analysis. To znamená, aby jsme skutečně věděli něco i o těch typech dat na těch IT zařízení a jak tohle všechno dá dohromady. Když bychom to vizualizovali, tak skutečně BVSko bude připraveno na to, aby celou řadu věcí dávalo dohromady. Samozřejmě můžete se ptát, jak to vlastně vypadá, co k tomu potřebujeme, nějaký sizing. Je to kombinace virtuálních a fyzických appliancí nebo jenom fyzických appliancí. To, co bude to, ty zdroje, které potřebujeme, tam záleží skutečně jak naspátek, jak dlouho naspátek potřebujete data. Jestli jsou to 2 roky, rok, pár měsíců. Takže od toho jsme schopni spočítat zdroje.
Pro nás je podstatný ještě jeden aspekt, a to je počet IP adres ve vaší organizaci. To znamená, pokud v tom systému jsou zaznamenány IPiny, které přišly prostě zvenku z internetu, tak vám je nebudeme licencovat. A samozřejmě ty datové toky ze spam portu taky determinují, jaký vlastně, jak výkonný potřebujeme sondy. To znamená, kolik je to x gigabajtů za sekundu na sondu, kolik bude počet sond a podobně. Co je klíčový, my na rozdíl od AD.netu vlastně v BVSku nelicencujeme sondy, tam jenom to železo, to znamená vlastně novým appliance k tomu, a licencujeme pouze servery. Tady potom jenom naznačený, jaký všechny ty appliance typicky potřebujeme. Ale to už je relativně detail. Pokud se někdo dostanete k tomu, že vás to bude zajímat, tak samozřejmě vám to velmi rádi ukážeme naživo a o tomhle si popovídáme. Ještě bychom jenom nastínili nějakou interní architekturu. Je to postavený v podstatě poměrně zajímavě, to znamená, že my potřebujeme skolektovat data, který potom ukládáme, a nad tím je nějaký vizualizační frontend, velmi, velmi jednoduše řečeno. A v neposlední řadě je tady ukázka toho, jak to bývá nasazený, to znamená, typicky potřebujeme v těch klíčových segmentech trhu, vlastně v klíčových segmentech sítě se připojit pomocí sondy. Může to být 1 gigabit, může to být 10 gigabit, může to být víceportový, tady je to jenom naznačený. A tohle všechno potom teče do serveru. Samostatnou kapitolou jsou potom vlastně i vlastně sondy pro Wi-Fi, když jsme schopni vlastně monitorovat Wi-Fi provoz z Etheru. Já když bych to shrnul, jak vlastně je to nástroj pro přehledovou vizualizaci síťových komunikací a modelování souvislosti business služeb nad IT infrastrukturou. Opravdu řeší ten chybějící přehled o aktuálním stavu, rizicích a zdraví IT infrastruktury a jim dopadu na provoz klíčových služeb. A to, co vlastně ty edice, které máme, jednak network edice a jednak business edice. Takže to je klíčový, co je. A já možná tady bych se naspátek vrátil k té spolupráce Novicomu s poskytovateli SOKu, která vlastně teď konečně začíná prostě dávat smysl k tomu, aby ten aktivní SOK vlastně jakoby fungoval. To znamená, máme infrastrukturu, teď už vidíte, že nemáme jenom AD.net, že tam máme i BVSko, a tohle je schopný posílat někde nahoru do SOKu informace. Samozřejmě dneska to je přes internet nějakým zabezpečeným kanálem. Dokážeme tedy pozbírat data. Pokud operátor provede detekci hrozby, tak je schopen skrze integrace provést reakci, to znamená eliminace hrozby. A když bych toto všechno shrnul, tak společně vlastně řešení Novicomu, který máme, to znamená AD.net a BVS, dosahuje výrazně vyšší užitné hodnoty SOKu. Především v té oblasti správy a visibility IT assetů, to znamená, najednou operátoři nejsou slepí a mohou vykonávat ty potřebné akce. Zavedení pořádku v síti, tady pomůže i AD.net, ať je to DDI NAC, pokročilé síťové politiky. Standardizovaný sběr informací a v neposlední řadě schopnost okamžité reakce 24x7. Já tady mám jednu takovou provokativní otázku. Myslíte si, že může být SOK za 2 dny? Slyšel jsem na jednu stranu velký smích, tady se nikdo nesměje. Může v případě, že má zákazník nasazený AD.net. Tak skutečně máme operátora SOKu, který je schopen vlastně jakoby takového zákazníka napojit takto rychle. Takže není to science fiction, je možný v podstatě se o tom bavit. Takže proč ne? Záleží na vás, jestli se připravíte pro ten SOK pomocí AD.netu a BVSka. Já teď bych ještě zmínil některé další věci, kterými máme. To znamená, teď sice si udělali nějakou představu o BVSku a my pokračujeme de facto dál, samozřejmě i v tom rozvoji AD.netu. Pokračujeme ve vývoji rozšiřování funkcionality. Pro nás ta vazba na BVSko byla klíčová. My jsme nemohli v podstatě dělat některé další věci, protože jsme si tohle potřebovali vyjasnit. Potřebovali jsme mít ty 2 rolapy vedle sebe a teď můžeme dál pokračovat. To znamená, zavádíme pokročilý síťový politiky, které jsou velký téma
a mnoho zákazníkům pomáhá v dnešní době. Proč? Protože potřebují sladnou zprávu. Oni přecházejí na zjednodušení, síťování, globální VLANy, trusted pooly a podobné věci, které by si každý zasloužili prostě dlouhou prezentaci. Umíme to. Přinášíme vyšší bezpečnost. To znamená, dokáže AD.NET velmi zjednodušit a zabezpečit izolaci zařízení ve VLANách jako prevenci proti ransomware. A je to distribuovaný mod. Když bych k těm pokročilým politikám síti to shrnul, já to jenom takhle naznačím z jedné větší prezentace na tohle téma, tak dokážeme zavíct to, že realizujeme bezpečnostní politiky na těch přístupových switchích velmi pohodlně. Samozřejmě optimálně, když VLAN korespondují s těmi globálními bezpečnostními doménami. Potom je možné dosáhnout, realizovat izolaci zařízení sítě a globální bezpečnostní politiku. V praxi to pak vypadá tak, že ty zařízení, například v nějakém subnetu PC, který potřebujete, aby komunikovali typicky s tiskárnou a s nějakými servery, tak oni mohou komunikovat de facto vevnitř pouze přes tu gateway a mají povolený pouze DHCP a ARP. Tohle, takže dostanou se na ty služby, které potřebujete, ale už nevidí toho kolegu v síti. Ta izolace potom funguje prostě velmi jednoduše. V rámci té sítě pouze ARP a dál komunikujete, jak potřebujete. Takže, když to shrnujeme, skutečně síťové politiky jsou velmi, velmi zajímavý téma a máme zákazníky, který vlastně akcelerují využívání AD.NETu tím, že to postupně zavádějí. Zařízení se nevidí v rámci jedné stejné VLANy. Řešíme tedy nebezpečí nakazení škodlivým virem preventivně tím, že povýšíme ty bezpečnostní politiky a zjednodušujeme a zpřehledňujeme bezpečnostní politiky. Dokonce můžeme nabídnout i dynamické řízení ACL na switchích pomocí AD.NETu. To, co nově nabízíme zákazníkům a dále rozvíjíme, je vlastně pokročilé služby L2 monitoringu. To znamená něco, co využívá pokročilé rádio služby, kde tedy vlastně z hlediska toho L2 monitoringu, tu typickou dobu snímkování, který ze switchích v distribuovaném prostředí potřebujeme, to znamená jednotky minut jsme schopni stáhnout na vteřiny, je to plně distribuovaný. A možnost využití zajímavě i pro iniciační scanning sítě. To znamená, tam, kde se nám nepodaří, aby jsme nasadili BVSko, tak tohle nám do určité míry taky zajímavě pomůžeme. Samozřejmě ten mod, kdy se nejdřív nasadí BVSko a poté v podstatě AD.NET je vítán. Další věc, která se chystá a která je zajímavá, je to, že vlastně zákazníci po nás chtěli suplikanty, protože Microsofti víte, že neúplně fungují na 100%. Jsme schopni takový suplikant vám dodat s tím, že splní ty požadavky na zabezpečený a vlastně robustní suplikant a je to vlastně opravdu alternativa k originálnímu suplikantu, která řeší ty jeho vlastně necnosti. Podporujeme všechny možné autentikační metody, ale to klíčové je prevence bridgingu Wi-Fi a pevných sítí. To je jeden z důležitých věcí. Jinak velmi snadný deployment a s tím počítáme. Samozřejmě pokračujeme dál, to znamená pokročilá správa ACLek pro přístupové switche, vytváření a správa šablon pro dynamickou tvorbu ACL, vlastně DACLů, klientský health check, který je taky velmi důležitý, to znamená tak, aby jsme byli schopní vám vlastně zajistit přístup do sítě pouze pro zdravé zařízení. To jsou všechny věci, které v našem labu fungují, testujeme to a bude to v podstatě v nejbližších releasech vlastně jakoby dáno našim zákazníkům. A v neposlední řadě samozřejmě pracujeme na tom dalším zjednodušení síťové správy, to znamená, to je ta podstata AD.NETu. Chceme to zpřístupnit, to znamená, opět se dotestovává dynamický portál, plně konfigurovatelný. Alert centrum se připravuje se v podstatě vylepšený IPAM. To jsou všechno věci, které nás čekají v druhém poletí, který i tak dál bude velmi zajímavý. Ještě bych zmínil integrace, kde jsme schopni vlastně pokračovat v další míře integrace mezi AD.NETem a BVSkem, kde nás napadají další a další věci, tak jak ty produkty vidíme vedle sebe, takže tady budeme rozhodně pokračovat, ale to je taková naše interní strategie.
Pokračujeme v rozšiřování vlastně integrací na tooly typu NBA, IPS, to znamená nejenom Flowmon, ale i některé další zajímavé značky. Rozšiřujeme množství podporovaných vlastně nástrojů, které používají v SOCu, to znamená především log managementy a CIEMy. A velmi intenzivně vlastně pracujeme na rozšíření nástrojů typu anti-malware, DLP a podobně. De facto Ednet si vybudoval zajímavý integrační rozhraní, to znamená, že dneska nemáme problém na většinu těchto nástrojů se poměrně jednoduše připojit. Rád bych ještě zmínil to, že máme de facto taky k dispozici nové appliance, což je vlastně jakoby refresh těch našich strojů, který mnozí z vás, tak jak tady koukám, znáte. A to je klíčový, to mimo jiné, my jich máme víc, ale to nejběžnější náš je v podstatě zařízení, který používá, který je Atom-based. Pokračujeme dál, je tady nová rodina C3XXX, to znamená, jsme schopni nabídnout výkonnější procesory s více jádry. Pořád je to o tom, že my preferujeme tu low voltage platformu. My s tím máme obrovsky dobré zkušenosti, protože ono to topí pár wattů a i když se vám, nedej bože, zastaví větrák, tak ten stroj to zpravidla přežije. To znamená, že ta spolehlivost je úžasná. Je to dobrý nejenom pro nás, pro ty, kteří jsme za to zodpovědní, ale i pro naše zákazníky. Další věc, samozřejmě máme celou řadu dílčích technologií, jako je, který můžeme používat, jako více portů, ať jsou to gigový, 10-gigový, to znamená, jsme schopní ty appliance relativně namíchat pro sondy, BVSka nebo IDnetu, tak, jak potřebujeme. Samozřejmě, pokud byste potřebovali nějaké rychlejší úložiště, požadovali byste to, taky to umíme. Takže já pomaličku se mířím k tomu shrnutí, což dneska my jsme se bavili o konceptu bezpečnosti a aktivního SOCu. Myslím si, že v současné době kombinací IDnetu a BVSK jsme tedy skutečně schopni být ta druhá noha SOCu, která je u zákazníků. A tak, jak jsme se bavili s některými provozovateli SOCu, je to, co oni říkají, že potřebují. Další věc, ohlásili jsme Business Visibility Suite, zmínili jsme některé další novinky a v tomto duchu bych rád zmínil, vlastně, jak se k těm novinkám dostanete. Můžeš. Já se omlouvám, ale já jsem si uvědomil, že jsem zapomněl na jednu důležitou věc, pokud jsem byl ustanoven kmotrem, tak asi by bylo vhodné, abych produktu popřál něco do vínku. Tak dobře, já si ještě s tebou. Shodou okolností se mi podařilo vyfasovat druhou skleničku. Takže pokud bychom měli nový produkt považovat za dítě, tak já bych asi novýmu produktu popřál do vínku, pokud možno, asi ne produktu, ale mamince, co nejméně porodních bolestí, pokud možno žádné. Produktu popřeju šťastné dětství a dlouhý, bohatý a úspěšný život. Já moc děkuju za milé přání produktu. A teď zase přemýšlím, že mi chybí jedna ruka. Takže jak se k těm našim novinkám dostanete? První věc je, myslím si, že touhle dobou už by měly být první informace na webu, anebo budou v krátké době, řekněme za 10 minut, tamhle kolegyně gestikuluje na mě. Další věc je, my máme připravené školení pro naše partnery, protože samozřejmě my jakožto výrobce šíříme to know-how, ale ti partneři jsou ti, kteří vám to ve finále prodají, to znamená, to je velmi důležité. Máme připravené online webináře, máme připravené semináře, snídaně, celou řadu, prostě začneme tyto věci prezentovat. Kdo by měl zájem, jsme schopní s ním domluvit a ukázat mu nějaký webový demo. Samozřejmě dá se to zkombinovat, pro IDnet máme lab, který je poměrně velmi, velmi zajímavý. To znamená, že jsme schopni přijet s nějakými technologiemi k vám, ukázat vám je, vyzkoušet si je. Takže v tomto duchu my se těšíme na další spolupráci a jsem rád, že jste dorazili pestře.
tom smyslu, že jsou tady namixováni partneři a zákazníci, kterých si vážíme. A já vám moc děkuju, že jste dorazili. Pro nás je to závazek, aby jsme skutečně nejenom BVSko, to znamená nejenom produkt, o kterém jsme se tady bavili, ale i ty naše stávající produkty dál tlačili a abychom byli schopni, abychom vám naslouchali a byli jsme schopni je případně nasměrovat vašim dalším požadavkům a potřebám. Takže teď je prostor pro to, abyste se třeba zeptali na něco, pokud vás něco zaujalo. A já možná přemýšlím tak, jak tady na vás koukám. Ano, první věc je kolegyně bych vyzval, aby vám dali materiály, které máme pro vás připravený. A možná jsem ještě uvažoval, že některý z vás bych jakoby vyzval, aby řekli, jestli to na ně nějak zapůsobilo. Ivan se směje, on to neví, tohle bylo je naprosto spontánní, protože já jsem chtěl spontánní reakce. Ivan je člověk, který v Anektu má na starosti soky, mimo jiné a security. Tak co v Anektu, bude vám to k užitku? Vypadá to úžasně, díky. Určitě já sám tomu budu mít nicméně celou řadu dotazů. Jak je to doopravdy s tím porodem? Už je to porozeno, nebo se to zrovna rodí? A jestli není možná nějaká drobná ukázka, možná teď, tady, hned, protože určitě za mě otázky, co všechno si to načte tý sítě samo, a co všechno je tam nutný naťukat a co všechno je tam nutný a možný natahat z jiných těch integrovaných nástrojů. Například hnedka jako první otázka konkrétní by byla třeba sken zranitelností. Dobře, dostanu ho tam, odkud, kam, kudy, jak, co tam uvidím, jak tam dostanu rizika, jak tam dostanu biznisovou strukturu a podobné věci. No. Zdá se, že Ivan opravdu poslouchal pečlivě, protože má takovýhle dotazy, tak děkuju. Já zkusím jenom, my si tady živou ukázku neuděláme, protože jako nechtěli jsme tady v podstatě jakoby rozbourat ten slavnostní mod, je to porozené. To znamená, můžete přijít k nám, můžeme přijít k vám, pobavit se o tom, že vám to ukážeme. To samozřejmě platí pro všechny další, nejenom pro kolegy z Anektu. To, co je klíčové, ty věci, v principu to oskenuje tu síť a řekne vám všechno, co tam je a jak to komunikuje. Pak záleží na té další fázi, jakým způsobem si vlastně tyto věci otagujeme, pojmenujeme a kategorizujeme. Můžete to udělat v tom nástroji, je možné to kombinovat s importy z nějakých dalších řešení. Pořád platí možnost integrace s IDNetem, to znamená to, co uvidíte v BVSku, my vám můžeme říct, kde je, tam, kde je IDNet. Takže to je zajímavé. A co se týká třeba vazby na to skenování. My skenovat nebudeme. My budeme promítat výsledky skenu tak, abyste měli skutečně v tom jednom zařízení, který víte, jak komunikuje, kde je, tak abyste rovnou věděli, jestli tam jsou nějaké rizika. Takže to je ta filozofie. OK? Děkuju. Já se stejně ještě zeptám, jsou tady nějací další, vy už jste mluvili. Tady jsou technici z Orakompu, to je těžký. Máte někdo tady nějaký dotaz na tomhle duchu? Nebo chtěli byste... No, Tomáši, OK systém určitě. Ty jsi obchodník. Já jsem obchodník, tak já s dovolením, já tě mám v plánu odchytit ve foyer, až to skončí. A mám nějaký témata, které jsou jedna. Kolega Filip s váma pracuje v klastru. My máme řešení trošku jiný problematiky, byť je zase komplementární do celkové oblasti bezpečnosti, to ty víš dobře. Tak já moc děkuju. Možná tady vidím dokonce tady jednoho zástupce, který provozuje cloudové služby. A možná bych se zeptal, jestli si třeba myslíte, že tohle pro vaše zákazníky, který chtějí k vám migrovat, by mohlo být takový zajímavý komplementární tool? Tak nejsem si jistý, že se chtěl zeptat zrovna mě, teda přímě řečeno. Já na to koukám i z pohledu jakoby zákazníka, to znamená faktory, která bych chtěla migrovat do cloudu. A určitě ta vizualizace, to je něco, co mě jakožto IT řediteli pomůže líp prosadit ty zájmy jako i u managementu, tak v tom já vidím jakoby pro mě poměrně velký přínos
A druhá věc je to, jak jste říkal, všichni máme jednoho superchytrýho sítěře a i ten je nemocný a není nesmrtelný, takže pro mě je tohle velice dobrý nástroj pro to, jak předejít těmhle těm problémům. Já moc děkuju. Možná bych se zeptal zástupce potenciálního zákazníka, jestli je tohle téma, který třeba řešíte v organizaci, jako jste vy, velká státní správa. Dobrý den, Ondřej Grys, ministerstvo zahraničí. Samozřejmě je to téma, které řešíme velice aktuálně. V tuto chvíli nám v podstatě takhle ucelená technologie chybí. A to je směr, který se snažíme teď nabrat. Pracujeme na tom už řadu měsíců. A postupně jako velmi někdy i složitými kroky se k tomu řešení blížíme. Děkuji moc. Takže, dámy a pánové, jestli nikdo nemáte ještě nějaký dotaz, tak já bych v tuto chvíli vám moc poděkoval za vaši milou společnost, za to, že jste nějak houfně neutekli. Poděkoval bych i našim příznivcům, kteří nás sledují na internetu, v našem online přenosu. A pro vás, kteří jste tady byli, tak tyto prezentace budou k dispozici, plus samozřejmě bude uložen vlastně dnešní přenos na internetu, takže se budete mít možnost tomu vrátit. Moc vám děkuji a budu potěšen, pokud budeme mít možnost spolu třeba ještě diskutovat vlastně při občerstvení, který by mělo zhruba za 5 minut být připraveno tady naproti. Takže dámy a pánové, moc děkuji, že jste spolu s námi tady pomohli vlastně na svět tomuhle krásnému produktu a budeme se těšit na jeho společné využívání. Děkuji moc, nashledanou.